Vy vás přijíte na svém kanále a dneska tady budu ozvučovat lokomotivu od firmy Pico ve velikosti TT. Je to řada BR290. Takže se postupně na ní vrhneme. U této lokomotivy je samozřejmě v celku velký problém s tím, kam reproduktor umístit, takže ho budu dávat přímo do kabiny. A vzhledem k propozicím lokomotivy se tam nevejde nic jiného než snížená ozvučnice 3 mm z naší produkce. Takže si nejprve rozebereme lokomotivu. Tak, vyndáme původní dekodér. A odmontujeme si tuto desku. Tak, desku povolíme jednoduše tady v tom chuchvalci drátů. Povolíme jeden šroubek a takhle to celé vytáhneme ven. Desku si opatrně otočíme. A umístíme si do ní dekodér. Když ho tam máme, tak musíme teď provést naletování vodičů pro reproduktor. Bohužel ty propozice, ty lokomotivy jsou daný, místa je tam tak málo, že tam není téměř žádný. Takže budeme muset některé věci v modelu oželet. Si takto položíme na bok a naletujeme vodiče pro repráček. Reprák bude v tomto místě, to znamená, že nepotřebujeme žádný extrémně dlouhý vodiče. Tak. Cvakneme. Máme ho umístěn tam, kde má být. Tak, teď konc. Přitočíme tuhle tu šmodrchanici zpátky. A vrátíme tu destičku tam, kam patří. Hlavně opatrně, bychom někde nepřicvakl nějaký dráteček. Je to fakt jako masakr, tohle to jsem snad ještě nikde neviděl. Takže tadyhle rozmotáme drátky, co vedou k motoru a protáhneme si pod nima náš
vodič, grb práčku. Tak, podsunu zpátky. Táhnu šroubek. Máme na místě. Takže tady opatrně umístíme ty drátečky tam, kam nám patří. Tak. Tady uděláme to samé. Tak, jde jako další. Musíme vyndat ten interiér kabiny, protože ten stejně vidět nebude. A připravit si reproduktor. Máme tady nějaký pracovní prostor, něco tady máme navíc. To znamená, že můžeme nechat i drátky delší, protože si je snadno zase můžeme zatáhnout zpátky. Takže jeden ustřihnu takhle, druhý takhle. A drátky budeme letovat přímo z boku toho reproduktoru, takže si musíme dát pozor, aby se nám všechno dobře povedlo. Tak, jedna strana. Stejným způsobem uděláme i druhou stranu. Tak, tak toto provádíme z toho důvodu, protože vodiče nám musí projít tím prostředním kanálem a zároveň nám nesmí překážet nikde jinde. Tak, aby se nám to podařilo vlastně celé uzavřít. Tak. Pokud tak to máme, tak si dáme mašinu na zkušební kolej a vyzkoušíme. Tak, mám ji na koleji, zapneme centrálu, vyzkoušíme. Zvuk funguje. Tudíž začneme tu naší kočku zavírat. Tak opatrně jí. Tak to pozavíráme. Hlavně musíme dát bacha, aby jsme nikde neskřípl žádný vodič.
zamačkneme kastly. Tak, když máme zamačknutou, tak přišroubujeme šroubky zpátky. Žádný extrémní dotahování není potřeba. Tak. A teďkonc musíme vlastně celý ten reproduktor umístit do té kabiny. Tak, tady se nám to podařilo ten vršek přiskřípnout. Tak. Tak, když si vyzkoušíme kabinu, tak to dáme tak, aby byla uprostřed. A použijeme kousek izolepy, abychom zamezili tomu, že bychom, nedej bože, vyskratovali ten reproduktor o ten rám té lokomotivy. Tak, izolepku mám, takže ji takhle opatrně podlepíme. Tak. A vyzkoušíme uzavřít. Tak. A máme to. Ozvučnice nám pěkně dosedá přímo na ty výstupky, co jsou tady dole. V té kastli. To znamená, že zároveň přitlačuje i reproduktor. Reproduktor, takže teďko si můžeme vyzkoušet, jestli nám funguje. To by nám fungovalo, takže budeme zkoušet mašinu na zkušební ovál. Projedeme náš modílek, tak jenom pro rekapitulaci, zvukový dekodér, ZIMO, MX-648P16, zvuk od pana Smutka, nahrán na přání zákazníka, zvučnice naše v kabině.
bylo pro dnešek všechno. Takže já vám děkuji, uslyšíme se u nějaký další digitalizace.